Kde? Tady já viděl opus, abych tam byl. Tamo. Čau, Luxiku. Čau, čau. Jsem mu to říkal, Davide, neboj. Ráda sám, můžeš. To je na hru. Něco nepovede, jej dál, ale já. Mluvte na sebe. Dejte si balón, pojď. Můžeš dobit, pojď si. Dobíš. Zada. Dobře Pavel, dobře Pavel. Stačí. Hej, nehrajme si stoperama, hraj vpřed!
pobraný, vole! Musíte na sebe mluvit, kolikrát vám to budeme říkat, ty vole! Ten návrh se v té situaci mezi vámi, mezi stoperem a vyžiňte ho. A nemá co dělat, vole. Bez hráče tam se mluví. Skučí, pojď. Mluvíme, pojď. Pojď svoje, pojď svoje, hrdíčku, pojď! Svoje, svoje! Svoje, svoje! Tak máš záro, máš záro, máš záro! Pojď! Manu, pojmej! Co by tady píšce? Záda ti přijdou, pojď ho, jen dělo! Zabit! Zkus to! Pomož mu, hlavej, pomož mu nohu! Jedeme dál, nevadí! Pojď konzignem! Vylaz, komni! Hlavný, vylazte! Vylaz! Pojď! Výborně, výborně! Nevadí, pojď hrát, pojď! Pojď hrát, hej! Mica, super, výborně, super! Zlepšíme to, pojď, jedeme! Nic se neděje, hrajeme, hej, Duco, pojď! Suš to, suš to! Mane, Maňu, víc, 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 víc! Dobře, dobře, váši. Pojď, pojď. Kuky, hraj mu. Lena, pomoci. Kuri, kuri. Kuri, kuri. Kuri, kuri. Ano, ano, teď tam pojď. Teď tam pojď. Hala. Ale pojď tam, pojď tam. Další, další. Ale pojď tam. Ty vole. No tam může být sám, ty vole, buri do piče. Hora, buky, dobře, dobře, čápo. Jsi špatný, pojď snímat, ty vole. Mluv. Ano, pojď k němu, pojď k němu. Pojď svoje, pojď. Pojď svoje, pojď. Pojď svoje, pojď, pojď čávo, pojď. Pomalu, pomalu, Manu, pomalu. Super, dobře. Sejdo, zvedni hlavu, dobrý. Pojďme, hoši, tady lepší, mluvte, vole, Bury, ty taky mluv, vole, to se nemůže stát, že ten frér tam je sám, ty píčo, vy ho nevidíte, vole, má dva metry, ty vole. Před tebou, navíc, běž. Není normální, vole. Mají jiný dres ještě toho, vole. Majlo, pojďme, zlepšíme to, komunikuj. Pojďme, pojďme, pojď Buky, pojď Buky. Buky Vaskeš, pojď. Pojďte k sobě, pojď. Na co běž? Čapo, odražené, pojďte k nám. Pojďte sem. Čapo, pojďte ven. Pojďte spolu. Spolu hrajte. Pojď za ní. Dobře být. Taky super, ale. Káďo, svoje, chápu svoje. Káďo, pojď svoje, Káďo. Měli jsme, měli jsme. Pojď za malo, pojď za malo. Tady, čapo, otoč se do hry. Káši, pojď ven trošku, pojď ven. Nevadí, hraj, hraj. Zostane, vole, hraj. Nevadí, nevadí. A co, chcete bát? Jo, jo. Pojď hlavu, že aby šlo, hraj. Hraj, pojď. Nový, zved na tebe. Vyvíjte, hlavíka. Pojď noha, pojď noha. Ne, ne, ne. To nevá, pojď, to nevá. Hrajeme, hrajeme.
Noha, noha. Dobrý, pod balon, pod balon. Možná si dobrý. Dobrý. Hej, buky tady, jo, pozor. Promiň. Rovis! Hodoš, hodoš, hodoš! Víš tam, žába, až nohou! Kope! Hraj! Nevadí, hraj! Čekejte, do rovinu dostane toho. Dobře, Martine, výborně. Pojď, dolí, jde! Na co, těmu! Uprostřed, na co! Žafa! Dolom, jde, dolí! Hrajeme, hrajeme, pojď, jde! Bože! Záda! Stávej, stávej, Manu, stávej. Tam ti pomůže Lukáš. Dobře, dobře. Hraj, hraj! Vem out! Pojďte doma právo! Sám vidíš ho! Maďas! Dobře, sehraný, dobře! Nevadí, nevadí, hraj Manu, hraj, hraj! Ano, ano! Stefánek, výborně! Mico, výborně, výborně, Mico! Nevadí, tak je to dobře, ale... Dobře udělaný! Otočte se na to! Nevadí, Gíňu! Jdeme, dobrý, vole! Jdeme dál, buďte, vole! Já už se soustředil, ale už je to... Pojďte ven, pojďte, pojď! Pojďte ještě, Luky, pojďte ven! Souboj, souboj, Káďo! Souboje! Pojď, tam! Pojď, Čába, pojď, pojď, pojď! Chápa, super, máme, no. Chápa, výborně, dobře! Dobře, tělo, si dej jenom! Pojďte, čáry, pojďte! Pojď nahoru, Ale ven ten odražený. Sedí na teren. Počkej s tím, až vyjedou!
čapy. Budou ven, počkej s ním. Pojď ven, pojď ven, počkej s ním. Pojď, je to pak dlouhý moc. Výborně, Rolande. Daleko Gučo, to nedá ten dlouhý. Jej, tak. Říkám, pojďte ven, Žuši. To je proto, aby jsme neměli ty rozražený balony. Pojď hrát, pojď hrát. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Rozumí akci. Náběh. To vyjde. Dobrý balon. To je dobrý balon, pojď, mění ho se, hraj. Výborně, dobře, něj, zraj. Ano, pojď! Zlední hlavu. Ano! Ano! Dívo! To je za střelu, vole! Jde trošku klidu do kobeti, vole. Vole! Nevadí, kope, nevadí! Pojď dál, jdem! Pojďme, hoci na to! Dobře, Míšo, pojď hrát, pojď! Pokyn na to. Tak, a půjde pojď na rok. Pojď na gola. Pojď, to přijde, vole, kurva. Lukáši, pojďte ven trošku, pojď! Tak, dej si volou! Lukáši, pojď, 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 pojď! Kaco, super, super, dostání, výborně! Super! Pojď, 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 pojď! Pojď, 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 pojď! Ano, pojďte, Mico, pojďte hrát, Horníš, pojď ještě! Pojďte hrát, pojď hrát, pojď! Pojďte kopat, sedte na povídání, pojďte! Potřebujeme vás oba, jo? Jedeme, jedeme. Pojďme, pojďme, vidíš, že to jde, vole, super, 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 pojď, pojď jedeme, pojď k nám, pojď k nám! Běž, běž na vrst! Ne, Majlo. No! Za něj,
20. minuta. Ty? Pojďte se pozbudit, pojďte hrát. Vidí kolem sebe. Je to výuž. Pojď svoje, pojď svoje, pojď! Pojď, Káďo, svoje, pojď, pojď. Dobře. Jdu sám. Dobře, stalo se, hraj. Váli, posím hrát. Kámo, to už je skoro, jako...
No vy, dobrý? Tak pojď, jedeme, vole. Má větší prvnou stát tady. Juli, chába, chába! Horníčku musí pomoct, jo, hrajem deseti. Hrajem deseti teď. Vaskes, dlouhý záda, Vaskes, záda uvedí. Teď je svůj, spinou, spinou. Pojďme na paradu, kde to zpracuje! Nahoře Pavel! Nahoře Pavel, pojď! Pojď, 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 kde to zpracuje! Pojď ovu trovo! Super, hrda zvola! Dobře, vole! Zvedni hlavu, pojď hrát! Pojď hrát! Pojďte nahoru, Luky, pojďte vejš! Pojď! Dobře, Zubí! Dobře, Vali, výborně! Když budeš kopat od branky, oni musí jít, protože tam je mezi nimi mezera, oni musí jít tady na kruh, pak to kopnou. Třábo, koukejte. Trnáct jde, Majlo, záda. Anu, máš. Nevadí, hrajem, pojď na svý, pojď. Otoč je nový, dobrý.
Dobrý nová. Široký, široký smak. Pači, takhle. Široký smak. Dába, dába. Pojď dalej. Dobře, dobře, Vágo, ale. Otoď se do hry. Hraba! Váša. Záda pomalý. Ne, ne, ne. Tam, vyvez, vyvez. Vyvez to, vyvez. Nemusíš. Můžeš se zavřít, tak taky rovně. Záda, ano. Dobře, dobře, jo. Káďa, bača, káďa. Už tam stojíte fajně, ale. Máš ho, máš ho, jedu tělo. Výborně. Hejdo, výborně! Lepší, lepší, pojďme! Pojďme dál! Lepšíme to! Odskoč mu, Luky! Odskočte mu! Odskočte mu! Neví, neví! Pojď! Nabídka není, stojíte! Hraj, Káďo, hraj, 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 Káďo, hraj! Hoď, dostaň to tam! Co, výborně! Nová! Super, Míčo, dobře! Dobře, dobře, oči, pojďte! Pojďte, tu je to! Dává, dává! Pojď, vole, pojďme, dáme góla, vole! Pojďte sobě, pojď! Dva, po dva! Pojďme, pojďme, no! Rozejdeme to! Pojď to uskákat, Luky, Míco! Míco, super, pojď ven! Vystřel! Pojď ven, pojď ven, pojď! Čápo, pojď, čápo, pojď. A, ty to stání tam. Váši, odskoč mu nahoru víc! Ne, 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 ne. Na co chcete mu 15? Na co? Martina, výborně. Žába, Lajna!
No víš, teď klidně, počkej na nás, jo, počkej. Ať ti nedaj, hej, ať ti nedaj, hej, ať ti nedaj, zupře, zupře. Na co, lajna? Čapa, sleduj hru, čapa. Zapra. Pojď zpátky, pojď zpátky, pojď tam zpátky, ukáž si na svoje, pojď, pojď, ať si blíž. Ano, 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 dotaž to, dotaž to. Nico, výborně. Dobrý, Nico. Pojď, Valej, Valej, pojď, pojď, pojď. Pašo, tahej sám, tahej sám! Za sebou, žabě, za sebou! Dajte go! Nevadí, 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 pojď! Pojedeme dál, dál, dál! Pojď, pojď! Káďo, zatáhni, zatáhni za něj! Srovnej to, srovnej! Pojďte ven trošku, pojď! Připrav si tohle! Pomalu, Manu, pomalu! Tělo, vytáč! Daj to tam! Proti! Pojď, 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 Jura! Tak a pojďme tam, pojďme tam! Pojď jak hola, vole! Dural, Dural, pojď lece do góla, Dural! První balo, Loši, první balo! Pro sebe si ho udělej. Můžu ti, Káďo. Káďo, dobře, dobře, Káďo. Nalezeme, nalezeme. Ma komu? Hop, hop, hop!
Pomalu, pomalu, žabí. Vale. Ano.
Vyostane noši, no, dáme kola, no tlačí na to. Na co, otoce? Lovis, Lovis. Kde jsi, Lovis, kde? Hala, sáma, čas. Hali, jeď. Noha. Hali, jeď. Svoj myšlenku, pojď. Pozemí žába, loši, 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 loši. Dobře, Buky, dobře, Buky. Zodpovědně. Co tam děláte? Pojď, pojď, dalejte na ně, dalejte na ně. Do sebe. Vada. Pojď, pojď, pojď. Vašo, Vašo. Výborně. Ještě Lena. Sejda, sejda. Dobře, stačí, stačí, stačí. Dalej, ale najte. Tak to za to, zasekni to. Pojď, jdeme na vaši skutky, pojď, pojď. Lovis, hajte, pojď. Jste dál od sebe, Luky, pojďte dál. Odskoč mu tam, odskoč mu tam, Lukáši, odskoč mu tam. Halo, Vája. Daleko. Dobře. Máme balon. Nádhera. Nádhera, nádhera. Dobře, Kádo. Kádo, lepší, lepší, Kádo, škoda. Škoda to je. Pojď, nemá to. Odsukej to, odsukej to, odsukej to. Odsukej to. Dobře, Valdo, dobře. Dobře, Valdo, kola, ještě hraj. Spolu, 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 nevadí. Dobře. Dobře, Hordík. Vášo, dobře. Pojď, Hordíčku, pojď hrát, pojď. Hordík, pojď, pojď. Jo, doma vůbec nechválej, tak to pejde. Káďo, hraj, Káďo, hraj! Stoj, Buky, tam, stoj, Buky! Martine, stoj tam! Kdo tam drží rukama, hej! Máme my, hej! To boj, Lukáši, pojď tam, pojď! Zvedni hlavu, hraj! No víš, pojďte hrát, vole! Stojíte kůž! Se rozmedí k tomu hráčovi! Vylez ven, vypadni, pojď! To je oči výborný. Pojď, Jardo. Super, dobře, Buky. Super, Buky. Pojď, pojď, Vali, Vali, pojď, pojď, Vali, pojď, pojď. Stoj, stoj, stoj. Pojď tam, Kádo, na co? Vyhraj jednu, vyhraj jednu. Dobře, Mico. Dobře. Sám, sám. Dobrý! Aj, ale!
Nevadí, Martine, nevadí. Valdo, pojď, pojď, Valdo. Pojďte veš, pojďte veš ještě, pojď. Pojďte veš, pojď půlku. Ty bolško, dobře, ale dobře. Káďo, výborně. Dobře vrácený, pojďme. Žaby lepší. Něco jednoduše. Ano. Něco výborně, Míčo, výborně, výborně, Míčo. Super, Míčo. Hezký to bylo. Nechneš hráčovi, na co čumíme, hoši. Co je klid, hej? Dostáňte, do kdy maňa vám, pojďte! Hraj fotbal! Hraj fotbal! Dobře, ale, dobře, dobře! Pojď, zatáhni za... Vali, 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 pojď, vali! Pojď! Výborně, Míčo! Pojďme, pojďme! Kolej, Zuba! Kolej! Já to Vali, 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 hopi! Manu, Manu! Daleko jsme, daleko! Odražený. Dobře, dobře, pojďme! Pojďme! Pojďme!
Dobrý,
Dobrý, zůstaňte, hraj, bude zároveň. Nech toho, Majlo. Močí. Jsem na tyhle píčoviny, vole, tvoje. Protože je vyjebanej, ty vole. Co, hrajte, pojďte hrát. Jdeme doma, vole, vedeme, vole, když se nebudete nadávat, vole. Je to své chodní, vole. To nemohu točit. Hraj, vole, hraj, hraj. Ojej! Kříž! Pojď, Tome, pojď, pojď. Dobre! Dobre! Pojď, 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 pojď. Dobře. Buky, pojď blíž, Buky, pojď blíž, Buky, pojď blíž, pojď blíž, pojď blíž! Oli! Drž! Dobře, stačí, Pavel, dobře. Dobrý Buky, dobrý! Dobrý Buky, Buky! Vali, vali, klid! Buky, jdeš to v spodě! Uklidněte se, uklidněte se, v klidu! Učíračky, dobře, jo, dobře bojuješ! Buky, dobře, hrajeme, hrajeme! Buky, hodně za chvíli! Hej, Buky! Pozbírej to, pozbírej to! Hraj, Věc s tím! Stefane, vem to. Pojď se prosadit, pojď! Pojďte! Musíš ty, Vali! Vali, dobře! Máme! Hej, rozhodčí! Prosím tě, uklidni si to, vole! Uklidni si to, ale vás uklidni! Jasná! Vole! Jak vás to? Luky! Luky! Lukáši, pojď zpátky, hej! Kubaj! Kubaj! Ser na to, hrajem! Pojďte hrát, vole, ser na něj! Hej, pitka! Hej, pitka! Hej, kamo! Pitka! Martine, dobře, pojď jeden, pojď rád! Kame, hej! Nyní 20, ne? Není 20, ne? Tak pojď, jdu. Dobrý,
radit, ty vejtí je, vole, si to. Proč je tady maňas? Hraješ, hraješ dopředu, nevymýšlej. Novi, pojď hrát, ale novi! Sám štěpe, hrát! Máňo, máňo svoje, Máňo, Máňo svoje! Máňa, Máňa! Kápu! Jiří, hej, Jiří, Jiří, pojď to sklidni, pojď, jeden vole, kurva, podívej tady. Jde levou. Ale zpědu vany, jo? Dobře, Míco, dobře, pojď s nima. Pojď, Míco, pojď sám. Pojď sám. Pojď si tam pro ní. Dobře, Vali, dobře. Devku, pojď dobře, pojď. Pojď zpátky, pojď. Hofi, pojď zpátky, pojď. Hofi, horní, zatáhni za ně. Zatáhni za ně. Káďo, tam ti jde. Ano, jde ten balon. Ježova. Nikola. Brána! Ty brána! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Tady ještě zádu jde! 20 volná zádu! Ještě jde trefem, dáš to, vole. No, ty vole, jsem čekal, že jde. Ty tě vykveru, ne? Můj kouzelný úspěch, že zmizí. Já už takovou ránu nemám, kámo. No, tam mi to stačí. Hoši, pojďme, pojď dál už góla, ty vole. To chceme víc. Důraz, důraz. Dostaň to tam, dostaň to tam. Jenom tělo, lehce tělo. Navrys, navrys kopej! Navrys kopej! Postav to! Buky, pojďozí, buky! Postav to! Postav se do buky! Navrys kopej! Dobíjej! Dám ti sem ještě jeden, jo, kdyby si ještě jednou sprintoval. Na to. Ale ty pravda, že to byl můj sprint. Oho, je to hodně dobrý. Já už bych to nedal. Ale dál, nepo to nic. Nik, nik. Jsi mě neviděl z profilu, viď? Dobíjej to! Luky, dobíjej! Jestli záleží, je ta dobíjá, Velši! Běž, hosti! Ví to! Ví to! Nevadí, dál, hrajeme, pojď, hrajeme! Pojď, zvedni to, pojď, jdeme! Pojďme na lesle, pojďme! Pojď takhle, Vášo, stoj! Pojď tam. Pojď to tam dobře. Pojď.
ty piču. Čapo, dobře? Káďo, zatáhni, zatáhni, Káďo, už jedou, už jedou, už jedou. Hodný zlobrý, nech bejt. Káďo, ty hraj. Pojď napadat! Pojďte napadat! Pojďte mu pomoct, ale! Čapa! Výborně! Opa! Pět! Pět! Hraj si! Dobrý, dobrý, hraj, hraj, hraj zpátky! Dači, dobře! Hraj, hraj, Vášo, hraj! Pojď zpátky pod balón! Pojď pod balón, Vali, pojď! Vali, pojď! Vento, hraj, pojď! Ryan! Dobře, je to. Máme balon, pohrát. Pojď, pojď, slušete! Jusel, slušete! Otoče do hory! Hordi, skáňu! Vali, vali, vali! Pojďte, pojďte trošku, pojďte. Navrysem si ten balón taky, pojďte si ho vzít. Dostaň to na navryse, nebo na novotňáka na střed, dostaň balón. Vole, pojď, pohyb. Do prdele, na to se nedá koukat, ty vole. Pojď se hejbám. Fane, výbor. Káďo, Káďo, pojď zpátky, Káďo! Pojď ven, pojď ven! Sami, sami. Lajna, lajna, vámi, lajna! Ano! Pojď, Vaňo, pojď, Vaňo! Dobře, dobře, dobře. Pojďte, pojďte! Ruky paráda, ale jo, dobře, Hofi taky. Pojďte, hoši, pojďte, pojďte, pojď, musíme šlapat, pojď! Pojď, Hofi, pojď, pojď, Vítka chce balón, nový chce balón, pojď! Hofi, pojď! Hofi, si vysoko moc! Pojď, hejbejte se mu! Tačí! Zuby, zuby, zuby! Nestahuj se tam, pojď hrát sem! Nech je tam hrát! Pojď, tam to zasekáme, je tam mal... Ne, pojď hrát sem, pojď je tam málo místa, nech je tam hrát! No, pojď hrát sem! Pojď, pojď, pojď! Teď potřebujeme ten druhý. Dobře, Káďo. Pojď do ní! Pojď do ní!
být. A pojď, pojď, pojď. Můžeš se to ztratit, kurva. Čukej, čukej, čukej. Kofi, máš ho na zády. Zupě, vole. Udej kartu, boj. Skupaj, skupaj, hej, skupaj, střídni to, dobrý, pojď, líp to rozvinem, dej si líp balón, vole, nemusíš dělat kličky, dávej balón, ať hrajeme, vole, to furt někam taháte, to stříčí všechno. No jo, ano, tak na to zašlápni a dej si tady okolo. Pohrajeme, hej, pojď to zvednout, okay. Pojď maká! Pojď mi! Kuzo, do hřiště, hej! Nepospí! Pojď, vem to hned, pojď hrát! Novis na vrys, chtějte balon, rozvíjte akci, vole, chceš balon, rozhraj to! Zupuje doprava hrál a pojďte, vole! Pojďme. S Pavlem, do nohy, s Pavlem! Ano! Pojď, dál! Nevadí. Přestaň žvát, ty vole! Červená, ty králo! Červenou! Pojď, Orničku, pojď svoje, pojď! Červená! Pojď, Ali, hrajem, pojď! Počíná zůru, pojď! Vydržíme, pojď, Oči, pojďte! Pojďte! Thank you.
Dobře, do Londe. Dej mu to tam. No tak, dobře. Proti. Teď to rozbiň. Teď si to měl dát. Tady má vodu. Proč to ne? Pojďme, vole, ty jsi to mohl kubovat dát tomu zubu. Přijde tam, ale tam pijou buba, nic nedělej. Pojďme, jedeme. Maria, ty vole, ty furt jenom brečí. Čídat, rozečí. Rozečí? Čídáme. Čídáme. Trošku chlap, ty vole. Rozečí, čídáme. Čídáme. Pášo, pojď. Zastaň tam. Ty vole, podívej se, teď má ty vole 2 metry, ty vole, 120 kg, on furt pláče, ty vole. Tak to se omlouvám, v tom případě beru všechno zpátky. Ty, to je sobota. Proši, hrajem, ty vole, pojďte, kurva. Pojď, odezdi to. Pláčel, výborný. No, ale Horní. Ale hrát ještě za Bukim, jak by pod Bukim, jo? Bukim to je nahoře. Pojď, Čepa! No boj, za něj! Pro sebe, Vali! Vali, Výborně! Rozhodčí, hej, co to vidíš? Hej, hrát! Vali, dobře, Vali! Pojď, balon, pojď balon! Čápo, pojď zpátky, pojď! Hraje, pojď! Pojď ještě, hej! Kubo, pojď sem, nevím, potřeba pomoct Hofimu. Pojď sem, Kubo, nevím, to je to trapas, ty vole, to je neskutečný, ty vole. Podržíš se, ty vole! Podržíš balon, ty vole! Vali, pojď mu hrát. Zube, už hraj vepředu. Hraj vepředu. Kaž tam pravá záloha, jo? Ale si nevíte ani a... Nech to! Pojď! Pojď, si vzadu hraj, pojď! Zube, vepředu už! Zajte na to, nebuď to uplakaný jako oni, vole! Podražený, Káďo. Podražený, udrž ve předu. Pojďme, hrajem. Okay, pojďte trošku ještě, pojď, Mica to doběhne. Pojď ven, Micku, pojď.
to necháš skočit, čávě, ty vole. Kurva, vole, by se potřeba nějaký trošku. To necháš se skočit, ty vole. Rytom. Výborně, Luky. Výborně, Majlo, desa. Výborně, Hordě. Super. Máme balón, máme balón, máme balón. Desa. Super. Super. Mico, Mico, chytře. Tady už napříve předu, hej. Ano, ano, Kubo. Dobře, dobře, dobře! Dobře, golman, dostaneš. Ty vole, ještě sedíš. Normálně, jo. Ty tomu pomoct. Go. Zakonči, zakonči! Ty jsi sám. Tíš! Ne, ono. Dobře, zakončený, zakončený. Dobře, Vali, dobře, Vali. Pojď pod ně, pojď. Čápo, pojď ještě, pojď, pojď to žníma, pojď. Sám si, sám. Píkej, drž balón, drž balón. Dobře, Ofi, výborně. Dobrý, musel si, musel si, musel si, dobře, dobře, musel, musel, musel hrát, pojď. Skákej, pojď. Káďo, dobře, pojď ještě, Káďo, pojď. Pada! Pojď, Čávo, pojď, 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 pojď. Dobře, Orbičku, dobře. Buď u něj, buď u něj. Zprava, zprava. Tam! Zavři to, zavři to. Dohraj to. Pavle, dej mu tam ten balón. Kávo, pojď tam svý, pojď. Ale, pan Vůry chybě tady, ale. A tu je dělám ten. Pojď rád! No, ale, a teď tady chybí. Ale byl dobrý tam. Jo. 20, 20. Pojďte, pojďte, pojď. Pojďte, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Stačí, stačí, dobře, Čápo. Aďo, Aďo, pojď, Čápo, pojď ještě, pojď.
Vento, pojď! Vento, hned, pojď, vysuň to! Pojď mu balón, pojď dopředu, vole! Pojď, Jaro, daj, Jaro. A Vítka. Dá, hraj! Pojď, pojď si s Vardou. Vardou si dejte. Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, to je škoda. Pojď, jeden vyšlu. Hraj to v lani. Hej, von. Tak. Vem to hráč, vem to, pojď! Ale oni napovídali, tak můj dál. No, teď jo. To je jaký, vole, Janek, ty vole. Boží odražené, upuky ho. Tak to nastav, ty. Oni napovídali. Kurko, ty. No, už ukazovalo 3 minuty, jsme to ukázali. Hej, minut, já. Kubo, víc sem. Víc do toho, prosím, dáno, tak. Stačí. Boží, pojď, vybojuj to. Jednoduchý balon a dostaň to dopředu, pojď. Počkej, konec! A ještě... Kapitáne, díky! Fakt dobrý! Vito! OK! Čas, připravte si to zpídu! Zpídu si ho připravte! Výborně, stopírku, děkujeme! Jsme ti říkali, že jeden tu pozitivní motivaci. Jo. Ale super! To není normální. Dobře, stoper, dobře! Nic se zahraný! Červen! Kdo má vízdy do šipatelů, ví co? Děkujeme za trep, jo? Co, jenom bránu! Podívej, jak stojí! Ne, podívej, jak stojí, tady blbě, ty vole. Vale, pojď ještě cukej! Cukej! Cukně, křapo! Cukně! No, pojď! Ty vole, to je kucku! Pojďte, Káďo, pojď! Pojď, Buháze, pojď! Čas! Pojď tam! Pojď! Tomáš! Hej! To je hej!
Ty vypadáš na to, že bys někomu vydal telefon. Pojď si dole. Dobré, vidíš.